Já se jmenuji Honza Cibulka, pracuji pro Český rozhlas. Na starosti tam máme ještě s kolegama datové analýzy, máme tam oddělení datové žurnalistiky. Najdete to na adrese zprávy.rozhlas.cz, tam je rubrika data. A já jsem si poslední době všech takovýho trendu, ze kterého se musím tak trochu vyznat, my jakoby používáme, obzvlášť v GISu, jako poměrně komplikované a sofistikované technologie, poměrně drahý a komplikovaně získané data, na to, aby jsme ukázali nějakou kravinu. S tím se samozřejmě váže spousta jako zajímavých věcí. Tohle je článek o Medardově kápy a o tom, kdy vlastně v České republice nejvíc prší a zdali opravdu o tom Medardově těch 40 dnů kape. A jak to teda vlastně je, děláme různé takové interaktivní grafiky. Tady si to můžete rozkoumat. Projekt znedávna, takový jako velmi jednoduchý, vypadá to jako dost jednoduše. Svatý Martin přijíždí na bílém koni, takže jo, rozhlas je velký téma, protože rozhlas miluje, že jo, takový ty témata jako počasí a doprava. Tak ukažte, kdy vlastně v Čechách poprvé sněží během. Jo, aby jsme se mohli podívat na to, jestli opravdu ten svatý Martin tedy jako přijede na tom bílém koni. Ne, ono jako v Čechách je zaznamenaný většinou nějaký sníh už během srpna v České republice. Někde, na některých stanicích. Nicméně je to jako taková množině blbost, tady to prostě vidíte, můžete si ten článek prohlídnout, není tam nic objevného, je to spíš taková jako zábavná hříčka, ale my při zpracování tady těch témat hloupoučkých jsme zjistili jednu zásadní věc. V České republice nejsou k dispozici informace o počasí. Když prostě chcete vědět, jestli jako loni 5. srpna pršelo v Liberci, tak to nezjistíte. Mě jako tohleto poměrně vyrazilo dech, když jsem se tady s tím faktem seznámil. Ukázalo se, že tady ty data jsou v držení Českého hydrometeorologického ústavu. Když ty data chcete, tak si je musíte objednat. Musíte je docela pekelně zaplatit. Nemluvě o tom, že když jste noviny, tak stejně jako ty data nedostanete dřív jak za měsíc. Což jako, když pracováte jako noviny nějaký téma, tak je vlastně dost zbytečný. Nemluvě o tom, že vlastně do poslední chvíle nevíte, kolik zaplatíte, protože ceníky nejsou veřejný. A ještě ke všemu jako vlastně nevíte, jak ty data vypadají, dokud si je nekoupíte. Nás jako to dost překvapilo, že ty data prostě vůbec nejsou k dispozici. Tak jsme se o to začali zajímat, protože jedním z našich témat jsou i ty otevřené data. A začali jsme vlastně pátrat, jako kde se k ním dostat a za jakých podmínek se k ním můžeme dostat. My jsme kontaktovali ten hydrometeorologický ústav, já jsem se tam bavil s obchodním oddělením, když jako zjistili, že by příští týden nepošlo objednávku, že chci zjistit, jak ty prodeje fungují, tak se mnou ukončili tu debatu, že na akademické diskuze nemají čas, že oni ty data musí prodávat. Když něco chcete po státní správě, která to ještě ke všemu jako poskytuje za veřejné peníze ty data, tak je dobrý si o to říct a trvat na tom. Takže my jsme požádali ten hydrometeorologický ústav, aby nám ty data o počasí vydal. Chtěli jsme vlastně všechno, co mají v digitální podobě a řekli jsme upřímně, že za to nebudeme platit, protože je to pořízen z veřejných prostředků, že to je jednou zaplacený, tak už bychom to měli platit znova. Úřad samozřejmě řekne, směrně nepřekvapivě, tak jsme se odvolali a vydali jsme se teda nějakou tou cestou, řekněme, správního řízení. Během toho jsme se poměrně jako humorně dozvěděli, to nám potom napsalo ministerstvo průmyslu a obchodu, ministerstvo životního prostředí, pod který ten hydrát spadá, že je úplně mylná naše představa, že to, co se děje ve veřejné správě, musí být nutně veřejné. A zároveň nám napsali, že informace o počasí nejsou něco, co by občany mělo zajímat, protože to není nic, co by přece mělo veřejnoprávní rozměr, co by nějak dopadalo na občany, že ano? No, jakoby tady ta naše poměrně humorná ze začátku debata skončila až ve finálu správního soudu v Praze, kde se o vydání tak soudíme. Bohužel tomu soudu ty věci trvají, takže to bude trvat třeba 2 roky, než se dozvíme verdikt. A v mezičase my jsme vlastně začali pátrat, proč se ty data musí prodávat. Proč nemůžou být zadarmo k dispozici na internetu? První, co jsme se dozvěděli, že stát za ty data inkasuje ročně 180 milionů korun. A ty peníze jdou na provoz hydrometeorologického ústavu. A nejsou to žádný malý peníze, jo? Jako, to nemůžete jen tak říct, to škrtne, že? To jsou docela zásadní peníze. Když jsme se o to zajímali, jinak podrobnosti najdete na blogu. Tady je skrnutá celá ta kauza, je to na datastory.cz. Zároveň je tam článek o tom, jak Český hydrometeorologický úřad nevede účetnictví. Protože my, když jsme se dozvěděli, že teda jako inkasují za těch data 180 milionů korun, tak jsme říkali, jak to kupuje?
dejte nám účetnictví, jste veřejná instituce, dejte nám účetnictví, oni řekli, že aby nám mohli dát seznam těch odběratelů za loňský rok, tak budeme muset zaplatit 200 tisíc, protože je to hrozný práce to dát dohromady. My jsme si samozřejmě stěžovali, že to je nesmysl, ministerstvo řeklo, že je to nesmysl. A tu částku snížilo na jako bagatelních 100 tisíc. Takže jsme říkali, dobře, no, tak tudy asi cesta nevede. A s kolegou jsme si teda sedli a řekli jsme si tak, od soukromých firm my se nedozvíme, kolik hydráků platí. Ale mohli bychom se to dozvědět od dalších státních úřadů, který od nich třeba ty data kupují. Tak jsme si řekli, tak to zkusíme vytipovat, kdo by to mohl brát. No, Povodí Vltavy, no, tak to je jasný, že jo, Povodí Ohře, všechny takovýhle. Tak jsme si napsali ten seznam a jsem potom sednul k mailu a všem jsem jim napsal, kolik za to platíte. Bylo tam chvilku zádrhel u takových těch Povodí Ohře, který řekli, my vám nemusíme sdělovat žádné informace. Naštěstí nový ministr zemědělství si myslí, že otevřenost státní správy je zásadní. To znamená, že stačilo si trošku jako pobrečet na právním oddělení ministerstva zemědělství a najednou to velmi rychle šlo. Z Povodí Ohře mi volali, já jsem byl v Norsku na dovolený, volali mi 7x, aby se omluvili za ten postup. Nicméně, co my jsme vlastně zjistili? My jsme se pokusili vlastně náhodně, že jsme oslovovali různý úřady a pokusili jsme se dát dohromady, kdo vlastně ty data nakupuje, kdo za to platí. Jestli opravdu na tom ten stát vydělá. Nebo jestli jsou to jako peníze, které se vytáhnou od někud jako ze státního rozpočtu. Že? Když prostě bych si ty data od hydráku koupil já, tak hydrák vydělal 100 korun. Když si je koupí třeba od České geologické služby, tak státní rozpočet nevydělal nic, že? Protože to, co ta geologická služba zaplatí, tak když se to vytáhne z rozpočtu. No, takže vlastně je to takový jako obchod, který nevede k žádným výsledkům. No. Zjistili jsme, že nejvíc toho odebere, myslím, že to je řízení letového provozu, to nakoupí za 70 milionů, což jako je úžasný klient. Že? Ale našli jsme samozřejmě spoustu dalších institucí, třeba včetně České televize, která zaplatí 5 milionů. Český rozhlas zaplatí pro srovnání, abych to tady říkal, když jsme v tom taky, že ho zaplatí 700 tisíc za ty data. No, to jsou samozřejmě částky, které si nemůžeme dovolit. My jsme odkázali jenom na ten soud. A doufáme, že se ty informace uvolní, protože jak naznačuje tady ta tabulka, a to my vysvětlujeme u toho soudu, že stát o žádné peníze nepřijde, jo? Když prostě se to přestane prodávat. Protože akorát se ty peníze jako uvnitř státního rozpočtu převedou jinudy. Jo? Andrej to nepošle geologický služby, ale pošle to hydráku. Jako, ještě ke všemu tam nebude muset být ta paní, co to celý vyúčtuje, což taky jako něco stojí. No, nicméně, to nějak jako neřeší, že jo, my se teď soudíme, máme 2 roky, než ten soud dopadne a nějak to neřeší ten náš problém, že nemáme ty data. Že my bychom je potřebovali, jenom zapátrali jsme. A situace není úplně beznadějná. Jednak existují dobrovolníci, kteří některé data o počasí sbírají. Tohle mapa blesků je tvořená čistě dobrovolnicky. A je to neuvěřitelně zábavná záležitost, jelikož lokalizovat blesky není vůbec jednoduchý. Potřebujete na to speciální stanici, která nějakým způsobem zjistí, že k tomu úderu blesku to šlo a následně se to z několik těch stanic trianguluje. Vy potřebujete mít vlastně síť těch stanic. Jedna ta stanice vyjde na docela slušný peníze, když si jako amatér chcete doma sestrojit, zapojit se do té sítě. Nicméně to existuje, funguje to po celé Evropě. O to vtipnější je, že hydrometeorologický úřad ty databázy dělá taky. Za státní peníze, ty data neposkytuje. To znamená, že amatéři si to vyrobili sami a funguje to úplně stejně dobře, možná to má ještě něco lepší. Takže my jsme si říkali, dobře, ty data někde asi budou. A to víte, že jsou. My jsme zjistili, že americká vlastně hydrologická služba, nebo meteorologická služba, poskytuje data měření z celého světa zadáno. A jakoby v našem překvapení tam byla i Česká republika. A teď si člověk říká, sakra, jak je to možný, to ty Američané jako tak fakt tady jako v Čechách měřejí? No, ne. A tady se dostáváme k těm dalším absurditám. Když Češi chtějí nějaký data od svého vlastního úřadu, tak tam musí jít, musí si je zaplatit poměrně draze, musí si na to počkat, musí podepsat smlouvu s nějakou licencí, která jim říká, na co to smí a na co to nesmí použít, a pak ty data možná dostanou. Zároveň hydrometeorologický ústav ty data předává americký klimatologický službě, která je v rámci otevřenosti, která v Americe u těch dat daná zákonem, tak je zveřejňuje. Takže my jsme zjistili, že ty data, co my jsme si museli koupit, tak si můžeme taky stáhnout zadarmo. Úplně ty samý data. Akorát, že z americký meteorologický služby. Řeknu vám to jednoduše, tady si kliknete, máte vlastně 2 možnosti přístupu. Buď si vyberete, že si to teda necháte vygenerovat, pokud nejste programátor, tak je to pro vás jednodušší cesta. Řeknete si, že prostě chcete, já nevím, třeba
denní sumy, to znamená máte tam. Na starosti tam máme ještě s kolegama datové analýzy, máme tam oddělení datové žurnalistiky. Najdete to na adrese zprávy.rozhlas.cz, tam je rubrika data. A já jsem si poslední době všem takovýho trendu, ze kterého se musím tak trochu vyznat, my jakoby používáme, odzvlášť v GISu, jako poměrně komplikované a sofistikované technologie, poměrně drahý a komplikovaně získané data, na to, aby jsme ukázali nějakou kravinu. S tím se samozřejmě váže spousta jako zajímavých věcí. Tohle je článek o medardově kápy a o tom, kdy vlastně v České republice nejvíc prší a zdali opravdu o tom medardově těch 40 dnů kape a jak to teda vlastně je. Děláme různé takové interaktivní grafiky. Tady si to můžete prozkoumat. Projekt z nedávna, takový jako velmi jednoduchý, vypadá to jako dost jednoduše. Svatý Martin přijíždí na bílém koni, takže jo, rozhlas je velký téma, protože rozhlas miluje, že jo, takový ty témata jako počasí a doprava. Tak ukažte, kdy vlastně v Čechách poprvé sněží během roku. Jo, aby jsme se mohli podívat na to, jestli opravdu ten svatý Martin tedy jako přijede na tom bílém koni. Ne, ono jako v Čechách je zaznamenaný většinou nějaký sníh už během srpna v České republice. Někde, na některých stanicích. Nicméně je to jako taková vyloženě blbost, tady to prostě vidíte, můžete si ten článek prohlídnout, není tam nic objevného, je to spíš taková jako zábavná hříčka, ale my při zpracování tady těch témat hloupoučky jsme zjistili jednu zásadní věc, v České republice nejsou k dispozici informace po počasí. Když prostě chcete vědět, jestli jako loni 5. srpna pršelo v Liberci, tak to nezjistíte. Mě jako tohleto poměrně vyrazilo dech, když jsem se tady s tím faktem seznámil. Ukázalo se, že tady ty data jsou v držení Českého hydrometeorologického ústavu. Když ty data chcete, tak si je musíte objednat. Musíte je docela pekelně zaplatit. Nemluvě o tom, že když jste noviny, tak stejně jako ty data nedostanete dřív jak za měsíc. Což jako, když pracováte jako noviny nějaký téma, tak je vlastně dost zbytečný. Nemluvě o tom, že vlastně do poslední chvíle nevíte, kolik zaplatíte, protože ceníky nejsou veřejný. A ještě ke všemu jako vlastně nevíte, jak ty data vypadají, dokud si je nekoupíte. Nás jako to dost překvapilo, že ty data prostě vůbec nejsou k dispozici. Tak jsme se o to začali zajímat, protože jedním z našich témat jsou ty otevřené data. A začali jsme vlastně pátrat, jako kde se k ním dostat a za jakých podmínek se k ním můžeme dostat. My jsme kontaktovali ten hydrometeorologický ústav, já jsem se tam bavil s obchodním oddělením, když jako zjistili, že by příští týden nepošlo objednávku, že chci zjistit, jak ty prodeje fungují, tak se mnou ukončili tu debatu, že na akademické diskuze nemají čas, že oni ty data musí prodávat. Když něco chcete po státní správě, která to ještě ke všemu jako poskytuje za veřejné peníze ty data, tak je dobrý si o to říct a trvat na tom. Takže my jsme požádali ten hydrometeorologický ústav, aby nám ty data o počasí vydal. Chtěli jsme vlastně všechno, co mají v digitální podobě a řekli jsme upřímně, že za to nebudeme platit, protože je to pořízen z veřejných prostředků, že to je jednou zaplacený, tak už bychom to měli platit znova. Úřad samozřejmě řekne, změrně nepřekvapivě, tak jsme se odvolali a vydali jsme se teda nějakou tou cestou, řekněme, správního řízení.
Během toho jsme se poměrně jako humorně dozvěděli, to nám potom napsalo ministerstvo průmyslu a obchodu, ne, pardon, ministerstvo životního prostředí, pod který ten hydrát spadá, že je úplně mylná naše představa, že to, co se děje ve veřejné správě, musí být nutně veřejné. A zároveň nám napsali, že informace o počasí nejsou něco, co by občany mělo zajímat, protože to není nic, co by přece mělo veřejnoprávní rozměr, co by nějak dopadalo na občany, že ano? No, jakoby tady ta naše poměrně humorná ze začátku debata skončila až ve finálu správního soudu v Praze, kde se o vydání tak soudíme. Bohužel tomu soudu ty věci trvají, takže to bude trvat třeba 2 roky, než se dozvíme verdikt. A v mezičase my jsme vlastně začali pátrat, proč se ty data musí prodávat. Proč nemůžou být zadávat k dispozici na internetu. První, co jsme se dozvěděli, že stát za ty data inkasuje ročně 170 milionů korun. A ty peníze jdou na provoz hydrometeorologického ústavu. A nejsou to žádné malé peníze, jo? Jako, to nemůžete jen tak říct, to škrtneme, že? To jsou docela zásadní peníze. Když jsme se o to zajímali, jinak podrobnosti najdete na blogu. Tady je skrnutá celá ta kauza, je to na datastory.cz. Zároveň je tam článek o tom, jak Český hydrometeorologický úřad nevede účetnictví, protože my, když jsme se dozvěděli, že teda jako inkasují za těch data 170 milionů korun, tak jsme říkali, jak to kupuje? Dejte nám účetnictví, jste veřejná instituce, dejte nám účetnictví. Oni řekli, že aby nám mohli dát seznam těch odběratelů za loňský rok, tak budeme muset zaplatit 200 tisíc, protože je to hrozný práce to dát dohromady. My jsme si samozřejmě stěžovali, že to je nesmysl. Ministerstvo řeklo, že je to nesmysl. A tu částku snížilo na jako bagatelních 100 tisíc. Takže jsme říkali, dobře, no, tak tudy asi cesta nevede. A s kolegou jsme si tam sedli a řekli jsme si tak. Od soukromých firm my se nedozvíme, kolik hydráků platí. Ale mohli bychom se to dozvědět od dalších státních úřadů, který od nich třeba ty data kupují. Tak jsme si řekli, tak to zkusíme vytipovat, kdo by to mohl brát. No, Povodí Vltavy, no, tak to je jasný, že jo, Povodí Ohře, všechny takovýhle. Tak jsme si napsali ten seznam a jsem potom sednul k mailu a všem jsem jim napsal, kolik za to platíte. Bylo tam chvilku zádrhel u takových těch Povodí Ohře, který řekli, my vám nemusíme sdělovat žádné informace. Naštěstí nový ministr zemědělství si myslí, že otevřenost státní správy je zásadní. To znamená, že stačilo si trošku jako pobrečet na právním oddělení ministerstva zemědělství a najednou to velmi rychle šlo. Z Povodí Ohře mi volali, já jsem byl v Norsku na dovolený, volali mi 7x, aby se omluvili za ten postup. Nicméně, co my jsme vlastně zjistili? My jsme se pokusili vlastně náhodně, že jsme oslovovali různý úřady a pokusili jsme se dát dohromady, kdo vlastně ty data nakupuje, kdo za to platí, jestli opravdu na tom ten stát vydělá. Nebo jestli jsou to jako peníze, které se vytáhnou od někud jinut jako ze státního rozpočtu. Že? Když prostě bych si ty data od hydráku koupil já, tak hydrák vydělal 100 korun. Když si je koupí třeba od České geologické služby, tak státní rozpočet nevydělal nic, že? Protože to, co ta geologická služba zaplatí, tak když se nám vytáhne z rozpočtu. No, takže vlastně je to takový jako obchod, který nevede k žádným výsledkům. No, zjistili jsme, že nejvíc toho odebere, myslím, že to je řízení letového provozu, to nakoupí za 70 milionů, což jako je úžasný klient. Že? Ale našli jsme samozřejmě spoustu dalších institucí, třeba včetně České televize, která zaplatí 5 milionů. Český rozhlas zaplatí pro srovnání, abych to tady říkal, když jsme v tom taky, že ho zaplatí 700 tisíc za ty data. No, to jsou samozřejmě částky, které si nemůžeme dovolit. My jsme odkázaní jenom na ten soud. A doufáme, že se ty informace uvolní, protože jak naznačuje tady ta tabulka, a to my i vysvětlím u toho soudu, že stát o žádné peníze nepřijde, jo, když prostě se to přestane prodávat. Protože akorát se ty peníze jako uvnitř státního rozpočtu převedou jinudy. Jo, Andrej to nepošle geologický službě, ale pošle to hydráku. Jako, ještě ke všemu tam nebude muset být ta paní, co to celý vyúčtuje, což taky jako něco stojí. No, nicméně, to nějak jako neřeší, že jo, my se teď soudíme, máme 2 roky, než ten soud dopadne a nějak to neřeší ten náš problém, že nemáme ty data. Že my bychom je potřebovali, jenom zapátrali jsme. A situace není úplně beznadějná. Jednak existují dobrovolníci, kteří některé data o počasí sbírají. Tohle mapa blesků je tvořená čistě dobrovolnicky. A je to neuvěřitelně zábavná záležitost, jelikož lokalizovat blesky není vůbec jednoduchý. Potřebujete na to speciální stanici, která nějakým způsobem zjistí, že k tomu úderu blesku to šlo a následně se to z několik těch stanic trianguluje. Vy potřebujete mít vlastně síť těch stanic. Jedna ta stanice vyjde na docela slušný peníze, když si jako amatér chcete doma sestrojit, zapojit se do té sítě.
Nicméně to existuje, funguje to po celé Evropě. O to vtipnější je, že hydrometeorologický úřad ty databáze dělá taky za státní peníze, ty data neposkytuje. To znamená, že amatéři si to vyrobili sami a funguje to úplně stejně dobře, možná to má ještě něco lepší. Takže my jsme si říkali, dobře, ty data někde asi budou. A to víte, že jsou. My jsme zjistili, že americká vlastně hydrologická služba, nebo meteorologická služba, poskytuje data měření z celého světa zadáno. A jakoby v našem překvapení tam byla i Česká republika. A teď si člověk říká, sakra, jak je to možné, to ty Američané jako tak fakt tady jako v Čechách měřejí? No, ne. A tady se dostáváme k těm dalším absurditám. Když Češi chtějí nějaký data od svého vlastního úřadu, tak tam musí jít, musí si je zaplatit poměrně draze, musí si na to počkat, musí podepsat smlouvu s nějakou licencí, která jim říká, na co to smí a na co to nesmí použít, a pak ty data možná dostanou. Zároveň hydrometeorologický ústav ty data předává americký klimatologický službě, která je v rámci otevřenosti, která v Americe u těch dat daná zákonem, tak je zveřejňuje. Takže my jsme zjistili, že ty data, co bychom si museli koupit, tak si můžeme taky stáhnout zadarmo. Úplně ty samý data. Akorát, že z americký meteorologický služby. Řeknu vám to jednoduše, tady si kliknete, máte vlastně dvě možnosti přístupu. Buď si vyberete, že si to teda necháte vygenerovat, pokud nejste programátor, tak je to pro vás jednodušší cesta. Řeknete si, že prostě chcete, já nevím, třeba denní sumy, to znamená, máte tam srážky, máte tam sněhové srážky. Řeknete si od kdy do kdy. Řeknete, že to chcete v celý zemi, že jo? Tak my si tady dáme state and dáme Czech Republic. Jo, a tady jsme chtěli country stack. Klik. No a už mi se mi tady rozsvěcí prostě Česká republika, teď vám našli Dominikánskou republiku, ale to je rovná jako vada na kráse. A vy tady už můžete kliknout dát do košíku a ty data se vám stáhnou. Nebudu vás napínat, jako není to úplný happy end, nejsou tam všechny ty stanice. Je jich tam jenom několik, ale myslím, že 8 nebo 9, ale už tak se s tím dá pracovat. To znamená, my když jsme potřebovali ty data o těch sněhových srážkách, tak když se do toho článku podíváte, tak vy se dozvíte jednak, kdy to bylo, a zároveň se dozvíte, která stanice to naměřila, když si tam najedete. Takhle vy se vlastně dostanete, díky jako americký meteorologický službě, se dostanete k datům, který Česká republika vyrábí za daňový peníze a odmítá je daňovým poplatníkům poskytovat. Tak vy si proto jako musíte do Ameriky. Což je neuvěřitelně vtipný, ale na druhou stranu je užitečný to vědět. Ty data jsou pod naprosto volnou licencí, můžete je použít, jak chcete, můžete je použít ve svém školním projektu, můžete je klidně prodávat nebo v rámci nějaký svý komerční aplikace použít, máte zdarma. Perfektní věc. Kromě toho, že ty data si můžete teda takhle nechat vygenerovat, to vygenerování, ten výdej z toho datového skladu trvá podle množství třeba od hodiny, ale může to taky trvat celý den. V tom případě, když na to spěcháte a jste trochu šikovnější, tak ta služba má i API. To znamená, že když to potřebujete nějak pravidelně, jste programátor, je tam velmi jednoduchý REST API, můžete se na něj připojit, něco s tím dělat. Konkrétně u toho Medarda, teď tady jako ukážu věc, za kterou se samozřejmě trošku stydím, že jo, tak kdyby se tady malinko sníknul. Tohle je zdrojový kód aplikace, která ty data stahuje pro české stanice a nějakým způsobem zpracovává, konkrétně ty data o sněhu z toho API. Jak vidíte, není to nic složitýho, jo, jako je to prostě 15 řádků kódu v Pythonu. Tady to je nějaký výpis jenom z logu, to je v pohodě. Tam to docela dost těch stanic. No, každopádně, tady vidíte, že jsem si to prostě stáhnul, uložil, následně mohl vzniknout ten graf a ten článek. Takže není to nic těžkého se k těm datům dostat. Když už mluvíme o té otevřenosti, jak tady ukazuje ten zdrojový kód, jsme Český rozhlas, veřejná služba, to znamená všechny naše zdrojové kódy, všechny data, co používáme, všechny naše práce jsou na GitHubu pod otevřenou licencí github.com/rozhlas. Si to můžete vzít ten kód, kdybyste to chtěli, je váš. Dělejte si s ním, co chcete, je to trochu natrasený. Ta meteorologická služba vám tam dá nějaký API klíč, máte tam 1000 dotazů denně, což je, řekl bych, luxus pro jakoukoliv aplikaci, kterou se rozhodnete postavit nad počasím. K těm informacím máte nějaké základní informace, to znamená datovskou výšku a charakteristiky těch stanic, kde se to měřilo, a máte tam souřadnice, byste věděli, kde to bylo. To znamená, když si chcete udělat nějaký pseudomodel, těch stanic je pár, takže nic seriózního, ale můžete to zkusit.
No a co vlastně, jak se to teda vlastně vyvíjí? Když se podíváte na internet, ještě asi poslední důležitý nějak, teda, no, si bude chvíli trvat, než se to načte. No. Každopádně je to web ministerstva spravedlnosti, který jsem vám chtěl ukázat, dá se tam sledovat, v jakém stavu je ta naše kauza, kde se snažíme prosoudit ty data teda a jejich otevření. Ale jak jsem říkal, bude to trvat ještě tak rok a půl, možná dva roky a teď jim to hlavně asi spadlo. No, ministerstvo spravedlnosti. Samozřejmě, abych jako nebyl jenom zlej, tak Hydrák nějaký data, když to nejsou data přímo o počasí, tak zveřejňuje. Jsou tam dvě věci. Jsou tam jednak informace o vzduší. Musím pochválit, že když se podíváte takhle do rohu, tak je tady JSON. Takže je tam i nějaký otevřený formát. Jako samozřejmě bolest tady té aplikace je v tom, že jsou tam příslušní akorát data platný teď. Není tam minulost. A pokud byste to chtěli do minulosti, tak to musíte platit. Dobrá zpráva je, že my v Českém rozhlase to ukládáme a začneme to zveřejňovat, protože tam bude i ta minulost od minulého týdne. Ano, už tady zaznělo, neporušujete návrhu licenci. My budeme moc rádi, když nás nějaká státní instituce bude soudit, že porušujeme licenci k jejím datům. Budeme moc rádi. Moc rádi to usoudu rozebereme, že ta instituce nezveřejňuje data, která pořídila za veřejné peníze a ještě licencí vymáhá, aby je nezveřejňovali jiní. Velmi rádi to tam vysvětlíme. Jenom abyste si, tohle je to samé informace o průtocích, taky hydrometeorologický ústav, taky to máte k dispozici. Tady sice teda vidíte zase nějaký otevřený formát XML, když na to kliknete, zmí vás přejde, ale je ten pro platící uživatele. Samozřejmě, že jo, kdo by potřeboval vědět informace o průtoku na řekách, koho by mohli trápit nějaký povodně, že jo. No každopádně i tady ty data ukládáme, pro případ, že by přišly nějaký povodně, aby jsme s tím mohli pracovat, aby jsme třeba mohli zpracovat mapu průtoku a podobně, která není k dispozici ve chvíli, kdy ty povodně přijdou samozřejmě veřejnosti. Tak. Tohle je všechno na těch počasí. Chtěl jsem vám ukázat, že když ty data nejsou k dispozici rovnou, tak se často dají sehnat někde jinde. Stejně tak, to by evil, ale jo, řeknu to tady na hlas. Když potřebujete nějaký data o ČUZK, nějaký geodata, tak oni jsou většinou na úložku, což je možná způsobený tím, že se prodávají za peníze, za který to jako nikdo nekupuje, ale to je zase jiná blázka. Nicméně, pokud hledáte data, když mě potřebujete, tak jsou k dispozici. A takhle my to děláme v novinách. Nějaké otázky? Určitě, tak to promu. Je to příspěvková organizace státu. Určitě to není VVI. To jsem si jistý a nejsem si jistý teda ani tím SP. Oni mají vlastní zákon, takže... Oni stejně jako ČUZK, že? To taky není SP ani VVI, to má taky svůj zákon. Takže jako tou strukturou. Nutno říct, že oni opravdu těch 170 milionů, co oni vydělají na těch datech, tak skončí v jejich rozpočtu. Jo? Ty peníze jako opravdu pro potřebu na ten provozní rozpočet mají asi 700 milionů. Vtip je v tom, že ty peníze jsou z drtivé části jako z dalších veřejných subjektů, takže není důvod ty peníze prostě převádět mezi, jako, že povodí Ohře vytáhne z rozpočtu a odnese je na Hydrák, když to z toho rozpočtu může dostat Hydrák rovno a ty data nemusí prodávat. Ono pak odpadne věci s licencema. Vím, že na Hydráku prostě často ty licence musí řešit jako vysoce kvalifikovaní odborníci, tak prostě ještě hydrologové, tak ještě podepisujou prostě se studentama smlouvy o výdejích dat. Jo, jako s tou administrativou je akorát mezení, tím, že se ty data jako někdo snaží prodávat. Stejně na nich nevydělává. Stejně jako nula od nuly pojde, vezme se to ze státního rozpočtu. Ale No, co se týče ČUZK, když to tady otevíráte, my se soudíme i s ČUZK a uvolnění. Jakoby, a zase, je to stejná pohádka. Zeměměřický úřad, ten dělá model terénu, ortofotomapu, všichni tady ty produkty asi znáte. Ročně na tom inkasujou
16 milionů korun. Třeba na modelu terénu vydělali 400 tisíc ročně. Věc, která stálo jako asi stovky milionů na pořízení, je tam vojenský letadlo, který to snímá, pak je tam spousta lidí, kteří to čistějí, kteří s tím pracují. Není to levný. Mrzutý na tom je, že z těch 16 milionů, když se odečtou zase veřejné instituce, úřady, které od nich ty data nakoupí, tak zbyde 2 miliony 300 tisíc. Nepočítám do toho vůbec ty náklady, ale ten příjem je 2 miliony 300 tisíc. Víte, kolik stojí roční provoz obchodního oddělení zeměměřického úřadu? 2 miliony 700 tisíc. Oni jsou na tom prodeji 400 tisíc dní. Jenom jako na té činnosti toho prodeje. Teď do toho nepočítám ty náklady na pořízení těch dat, které jsou jako 10 až 100 milionový, protože jsou to prostě velký datasety a jejich pořízení je složitý. Nicméně, jako tady ta snaha ty data, řeknu teď jako schrnu pod jednu takovou hlavičku data o životním prostředí, prodává, tak v Čechách jako končí tím, že se akorát nedostanou ty data k veřejnosti, což je spíš nešikovný. My bychom chtěli, aby lidi pracovali s informacemi o průtocích na řekách, aby zkoušeli dělat nějaké aplikace, které prostě ve chvíli, kdy vy si budete chtít koupit barák, tak abyste prostě na nějakých jako realitních portálech měli. Ale pozor, tady je nějaký riziko někde v okolí, ne třeba na tom baráku, že ten by tam jak nemusel stát, ale třeba na tom pozemku, který k němu přilíhá. Jo, takhle k těm povodňovým mapám jako se musíte dopracovávat velmi složitě, protože prostě ty data nejsou úplně veřejně přístupné. Ještě nějaké další otázky? Hledali. Ve Spojených státech je to úplně jasný, všechno, co je pořízen z federálních peněz, je veřejný. Evropa, pokud počítáme do Evropy Británii, tak Británie taky je v tomto směru hodně otevřená, mají ten svůj open data hub. Na východ od nás je to naopak slabší, tam jsme vlastně progresivnější tím, že máme dva, tak vlastně je to luxus. Jo. Byli jsme i třeba v Bělorusku a tam samozřejmě vůbec nic nepřipadá v úvahu. Německo, tam jako furt máme trošku problém ten systém pochopit. Tam se ty data nějakým způsobem jako vydávají pro nekomerční použití zadarmo, aspoň co jsem viděl, ale následně se jako nějak spoplatňují. Tam já přesně nevím, jak to je, to bych nerad jako fabuloval. Pro nás je prostě to důležité sdělení, že jako na těch datech se tomu státu nedaří vydělávat, tak proč je nedat zadarmo. On se s nima pak třeba někdo naučí pracovat. Mimochodem, je to docela zajímavý, Američani teď kompletně zveřejnili svůj digitální model reliefu pro celý svět zadarmo. Ta přesnost samozřejmě není taková, jakou máme z DMR 5. generace, ale je to zadarmo. Teď zveřejnili zbytek toho. Ono to nebylo všechno a teď zveřejnili tu nejpodrobnější verzi. Teď je to asi 14. Ještě někdo se chcete na něco zeptat, máte tam srážky, máte tam sněhové srážky, řeknete si od kdy do kdy, řeknete, že to chcete v celý zemi, že jo, tak my si tady dáme stay and dáme Czech Republic, ježiš, jo, a tady jsme chtěli country stack, klik. No a už my se mi tady rozsvěcí prostě Česká republika, teď vám našli Dominikánskou republiku, ale to je rovná jako vada na kráse. A vy tady už můžete kliknout dát do košíku a ty data se vám stáhnou. Nebudu vás napínat, jako není to úplný happy end, nejsou tam všechny ty stanice. Je jich tam jenom několik, ale myslím, že 8 nebo 9, ale už tak se s tím dá pracovat. To znamená, my když jsme potřebovali ty data o těch sněhových srážkách, tak když se do toho článku podíváte, tak vy se dozvíte jednak, kdy to bylo, a zároveň se dozvíte, která stanice to naměřila. Když si tam najedete. Takhle vy se vlastně dostanete, díky jako americký meteorologický službě, se dostanete k datům, který Česká republika vyrábí za daňový peníze a odmítá je daňovým poplatníkům poskytovat. Tak vy si proto jako musíte do Ameriky. Což je neuvěřitelně vtipný, ale na druhou stranu je užitečný to vědět. Ty data jsou pod naprosto volnou licencí, můžete je použít, jak chcete, můžete je použít ve svém školním projektu, můžete je klidně prodávat nebo v rámci nějaký svý komerční aplikace použít, máte je zdarma. Perfektní věc. Kromě toho, že ty data si můžete teda takhle nechat vygenerovat, to vygenerování, ten výdej z toho datového skladu trvá podle množství třeba od hodiny, ale může to taky trvat celý den. V tom případě, když na to spěcháte a jste trochu šikovnější, tak ta služba má i API. To znamená, vy když to potřebujete nějak pravidelně, jste programátor, je tam velmi jednoduchý REST API, můžete se na něj připojit, něco s tím dělat. Konkrétně u toho Medarda,
teď tady jako ukážu věc, za kterou se samozřejmě trošku stydím, že jo, tak kdyby se tady malinko smíknul. Tohle je zdrojový kód aplikace, která ty data stahuje pro české stanice a nějakým způsobem zpracovává, konkrétně ty data o sněhu z toho API. Jak vidíte, není to nic složitýho, jo, jako je to prostě 15 řádků kódu v Pythonu. Tady to je nějaký výpis jenom z logu, to je v pohodě. Tam to docela dost těch stanic. No, každopádně, tady vidíte, že jsem si to prostě stáhnul, uložil, následně mohl vzniknout ten graf a ten článek. Takže není to nic těžkého se k těm datům dostat. Když už mluvíme o té otevřenosti, jak tady ukazuje ten zdrojový kód, jsme Český rozhlas, veřejná služba, to znamená všechny naše zdrojové kódy, všechny data, co používáme, všechny naše práce jsou na GitHubu pod otevřenou licencí github.com/rozhlas. Si to můžete vzít ten kód, kdybyste to chtěli, je váš. Dělejte si s ním, co chcete, je to trochu naprasený. Ta meteorologická služba vám tam dá nějaký API klíč, máte tam 1000 dotazů denně, což je, řekl bych, luxus pro jakoukoliv aplikaci, kterou se rozhodnete postavit nad počasím. Těm informací máte nějaké základní informace, to znamená datovskou výšku a charakteristiky těch stanic, kde se to měřilo, a máte tam souřadnice, byste věděli, kde to bylo. To znamená, když si chcete udělat doma nějaký pseudomodel, těch stanic je pár, takže nic seriózního, ale můžete to spíš. No a co vlastně, jak se to teda vlastně vyvíjí? Když se podíváte na internet, ještě asi poslední důležitý nějak, si bude chvíli trvat, než se to načte. No. Každopádně je to web ministerstva spravedlnosti, který jsem vám chtěl ukázat, dá se tam sledovat, v jakém stavu je ta naše kauza, kde se snažíme prosoudit ty data teda a jejich otevření. Ale jak jsem říkal, bude to trvat ještě tak rok a půl, možná dva roky a teď jim to hlavně asi spadlo. No, ministerstvo spravedlnosti. Samozřejmě, abych jako nebyl jenom zlej, tak Hydrák nějaký data, když to nejsou data přímo o počasí, tak zveřejňuje. Jsou tam dvě věci, jsou tam jednak informace o vzduší. Musím pochválit, že když se podíváte takhle do rohu, tak je tady JSON. Takže je tam i nějaký otevřený formát. Jako samozřejmě bolest tady té aplikace je v tom, že jsou tam přístupní akorát data platný teď. Není tam minulost. A pokud byste to chtěli do minulosti, tak to musíte platit. Dobrá zpráva je, že my v Českém rozhlase to ukládáme a začneme to zveřejňovat, protože tam bude i ta minulost od minulého týdne. Ano, už tady zaznělo, neporušujete návrhu licenci. My budeme moc rádi, když nás nějaká státní instituce bude soudit, že porušujeme licenci k jejím datům. Budeme moc rádi. Moc rádi to u soudu rozebereme, že ta instituce nezveřejňuje data, která pořídila za veřejné peníze a ještě licenci vymáhá, aby je nezveřejňovali jiní. Velmi rádi to tam vysvětlíme. Jenom abyste si... Tohle je to samé informace o průtocích, taky hydrometeorologický ústav, taky to máte k dispozici. Tady sice teda vidíte zase nějaký otevřený formát XML, když na to kliknete, smí vás přejde, ale je ten pro platící uživatele. Samozřejmě, že kdo by potřeboval vědět informace o průtoku na řekách, koho by mohli trápit nějaký povodně, že jo. No každopádně i tady ty data ukládáme, pro případ, že by přišly nějaký povodně, aby jsme s tím mohli pracovat, aby jsme třeba mohli zpracovat mapu průtoku a podobně, která není k dispozici ve chvíli, kdy ty povodně přijdou samozřejmě veřejnosti. Tak. Tohle je všechno na té počasí, chtěl jsem vám ukázat, že když ty data nejsou k dispozici rovnou, tak se často dají sehnat někde jinde. Stejně tak, to by být evil, ale jo, řeknu to tady nahlas. Když potřebujete nějaký data o ČUZK, nějaký geodata, tak oni jsou většinou na úložku, což je možná způsobený tím, že se prodávají za peníze, za který to jako nikdo nekupuje, ale to je zase jiná blázka. Nicméně, pokud hledáte data, když mě potřebujete, tak jsou k dispozici. A takhle my to děláme v novinách. Nějaké otázky? Určitě, tak to promluvím. A jednoduše, nevím, čeho ten je SP, anebo VVG? Je to příspěvková organizace státu. To už není. Určitě to není VVG. To jsem si jistý a nejsem si jistý ten ani tím SP. Oni mají vlastní zákon, takže... Oni stejně jako ČUZK, to taky není SP ani VVI, to má taky svůj zákon. Takže jakou strukturu?
nutno říct, že oni opravdu těch 170 milionů, co oni vydělají na těch datech, tak skončí v jejich rozpočtu. Jo? Ty peníze jako opravdu potřebují na ten provoz, na rozpočet na asi 700 milionů. Vtip je v tom, že ty peníze jsou z drtivé části jako z dalších veřejných subjektů, takže není důvod ty peníze prostě převádět mezi, jako, že povodí Ohře vytáhne z rozpočtu a odnese je na Hydrák, když to z toho rozpočtu může dostat Hydrák rovno a ty data nemusí prodávat. Ono pak odpadne věci s licencema. Vím, že na Hydráku prostě často ty licence musí řešit jako vysoce kvalifikovaní odborníci, tak prostě ještě podepis, že hydrologové, tak ještě podepisují prostě se studentama smlouvy o výdejích dat. Jo, jako s tou administrativou akorát mezení, tím, že se ty data jako někdo snaží prodávat. Stejně na nich nevydělává. Stejně jako 0 od 0 pojde, vezme se to ze státního rozpočtu. Ale když jste udělal pana No, co se týče ČUZK, když to tady otevíráte, my se soudíme i s ČUZK a uvolnění. Jakoby, a zase, je to stejná pohádka. Zeměměřický úřad, ten dělá model terénu, ortofotomapu, všichni tady ty produkty asi znáte. Ročně na tom inkasujou 16 milionů korun. Třeba na modelu terénu vydělají 400 tisíc ročně. Věc, která stálo jako asi stovky milionů na pořízení, je tam vojenský letadlo, který to snímá, pak je tam spousta lidí, kteří to čistí, kteří s tím pracují. Není to levný. Mrzutý na tom je, že z těch 16 milionů, když se odečtou zase veřejné instituce, úřady, které od nich ty data nakoupí, tak zbyde 2 miliony 300 tisíc. Nepočítám do toho vůbec ty náklady, ale ten příjem je 2 miliony 300 tisíc. Víte, kolik stojí roční provoz obchodního oddělení zeměměřického úřadu? 2 miliony 700 tisíc. Oni jsou na tom prodeji 400 tisíc v měsíci. Jenom jako na té činnosti toho prodeje. Teď do toho nepočítám ty náklady na pořízení těch dat, které jsou jako 10 až 100 milionový, protože jsou to prostě velký datasety a jejich pořízení je složitý. Nicméně, jako tady ta snaha ty data, řeknu, teď jako schrnu pod jednu takovou hlavičku data o životním prostředí prodává, tak v Čechách jako končí tím, že se akorát nedostanou ty data k veřejnosti, což je spíš nešikovný. My bychom chtěli, aby lidi pracovali s informacemi o průtocích na řekách, aby zkoušeli dělat nějaké aplikace, které prostě ve chvíli, kdy vy si budete chtít koupit barák, tak abyste prostě na nějakých jako realitních portálech měli. Ale pozor, tady je nějaký riziko někde v okolí, ne třeba na tom baráku, ten by tam nějak nemusel, ale třeba na tom pozemku, který k němu přilíhá. Jo, takhle k těm povodňovým mapám jako se musíte dopracovávat velmi složitě, protože prostě ty data nejsou úplně veřejně přístupné. Ještě nějaké další otázky? Hledali. Ve Spojených státech je to úplně jasný, všechno, co je pořízen z federální peněz, je veřejný. Evropa, pokud počítáme do Evropy Británii, tak Británie taky je v tomto směru hodně otevřená, to mají ten svůj open data hub. Na východ od nás je to naopak slabší, tam jsme vlastně progresivnější, tím, že máme dva, tak vlastně je to luxus. Jo. Byli jsme i třeba v Bělorusku a tam samozřejmě vůbec nic nepřipadá v úvahu. Německo, tam jako furt máme trošku problém ten systém pochopit. Tam se ty data nějakým způsobem jako vydávají pro nekomerční použití zadarmo, aspoň co jsem viděl, ale následně se jako nějak spoplatňují. Tam já přesně nevím, jak to je, to bych nerad jako fabuloval. Pro nás je prostě to důležité sdělení, že jako na těch datech se tomu státu nedaří vydělávat, tak proč je nedat zadarmo. No. On se s ním pak třeba někdo naučí pracovat. Mimochodem, je to docela zajímavý, Američani teď kompletně zveřejnili svůj digitální model reliefu pro celý svět zadarmo. Ta přesnost samozřejmě není taková, jakou máme z dobré páté generace, ale je to zadarmo. Teď zveřejnili zbytek toho. Ono to nebylo všechno, ale teď zveřejnili tu nejpodrobnější verzi. Teď je to asi 14 dní. Ještě někdo se chcete na něco zeptat? Pardon? Jestli jsme někdy nějaký data koupili? Ne, to je tady téma na Hydráku nebo ČUZAKu. Od ČUZAKu jsme nakupovali nějaký SMO5-ky. K tomu mám takovou mrzutou historku, kterou si nechám do hospody, to jsem jednou zaplatil 500 Kč za to, abych mohl pracovat pro ČUZAK. Ale
ale jinak od Hydráku jsme ty data se jednou snažili koupit během pohodní ještě v Hospodářských novinách a jejich video by byly takový, že to vůbec nemělo smysl. Jako, o tom budu přijít jenom přemýšlet, od kdyby jsme je začali sbírat. Že oni řekli, jo, my vám je prodáme, my jsme řekli, dobře, my to zaplatíme, a oni řekli, že video bude trvat měsíc. Já jsem říkal, no, my jsme noviny, my to musíme teď, ne za měsíc. No. No tak v tom případě to je všechno, pánové. Dobrovští organizátoři. Jsme nakupovali nějaký SNO 5, k tomu mám takovou mrzutou historku, kterou si nechám do hospody, to jsem jednou zaplatil 500 Kč za to, abych mohl pracovat pro Čuza, ale jinak od Hydráku jsme ty data se jednou snažili koupit během pohodní ještě v Hospodářských novinách a jejich video by byly takový, že to vůbec nemělo smysl, jako, o tom budu přijít jenom přemýšlet, od kdyby jsme je začali sbírat. Že oni řekli, jo, my vám je prodáme, my jsme řekli, dobře, my to zaplatíme, a oni řekli, že video bude trvat měsíc. Já jsem říkal, no, my jsme noviny, my to musíme teď, ne za měsíc. No. No tak v tom případě to je všechno, pánové, dobrovští organizátoři.